Tak ahoj všichni, vítejte u našeho dalšího hangoutu a já jenom tady zase nakopíruju a link, abyste se mohli, nebo aby ti, co chcou, tak aby se mohli připojit do aktivního, no prostě do hangoutu. Tak, účast je dneska přislíbená veliká. Vidím, že tady je Etvu a Michal a možná Martin, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Takže chvilku asi počkáme. Tak a máme tady Michala. Ahoj. Zatím neslyším. Zdar. No, čau. Tak, můžeme ještě chvilku počkat na Etvua, jinak já si tady musím vůbec ještě připojit tablet, dneska jsem tady přiběhl tak nějak na poslední chvilku, takže to tady nemám vůbec připravený. A co jinak, jak se vede? Jde to. No, jinak v pozvánce jsem psal, že si může, nebo že jsem neměl připravený žádný téma, takže jsem tam napsal, že si každý může malovat, co chce. Jo. Tak, jak to vidíš ty? No jo, já už si hledám nějaký portrét pěkný. No, portrét bude, jo. No. Tak jo. To tady musím přerovnat, mám asi malý stůl. No, jinak já jsem tady uvažoval taky o nějakým portrétu, ale pak jsem si říkal, že už jsem dlouho nemaloval žádnou nějakou pěknou holku polonahou, takže bych mohl dneska něco takového, nějakou takovou, tak nějak volně navázat na ty pózy z minula a namalovat nějakou babu prostě. No, jinak nevidíme tu obrazovku asi, takže bychom mohli zapnout sdílení. Jo, ale já stejně zatím ještě hledám ty Jo. předlohy, takže. No, já jsem řekl, nevidíme, ale jsem tady jediný, takže já to nevidím. Ne. Tak já si taky musím vybrat teda ještě nejdřív nějakou tu referenci a taky ještě nevím úplně co. Posledně mě docela zaujalo, jak tam
etvu, tam šmrdlal nějakou tu pózu a valil tam rovnou ty barvičky a tak nějak pěkně to blendoval zároveň do toho. Chtělo by to něco ne úplně moc náročného, přece jenom už jsem dneska nějaký unavený. By mohla být taková zajímavá studie. Ty jak tady piju čaj, tak musím dávat pozor, abych si nenamočil mikrofon do čaje. To je docela pech. Mám vždycky problém s vybíráním, co mám malovat. Jo, jo, taky vždycky přebírám, říkám si, musím pořídit nějaký lepší obrázky nebo fotky. A... Je. On je taky problém najít fotku, kde má jenom jak kdyby jeden zdroj světla. Jo, no, to taky. No, jinak Nebo já jsem... můžou být i dva, ale jako ti fotografové toho tam dají třeba pět a nevím kolik. A to pak nejde nic poznat, tam žádné stíny. Jo. No, to si pak musíš domyslet. No, to je. Nejlepší fotky, předlohy jsou se mi zdají jakože jak slunko, když na ně svítí. To jo. Je úplně nejlepší. Jo, jo, když mají ostře řezaný stíny, že jo. No. A já tady jsem si bral zrovna tady tuhle paní teda, nebo slečnu, protože nějaká tady prostě má takový pěkný odlesky, jakože asi od vody. Jo. A jsem posledně viděl někde a nějaký malůvky právě borců, kteří jako hodně jako zvýrazňují tady ty odlesky na kůži a vypadá to potom tak nějak jako zajímavě, že prostě. Jo, taky jsem viděl. No je to hlavně na takových těch pinapech nebo nějakých takových malůvkách. No. No jinak jsem si tady pořídil teďka o víkendu v IKEA takovej, nevím, jak se to jmenuje, ale je to takový stojánek na notebook, když si ho chceš dát třeba na klín nebo na stůl nebo tak, tak abys ho měl pěkně jako ze šikma. Tak jsem si to pořídil a mám teďka na tom tablet, takže vlastně tablet není jako rovně na stole, ale je tak nějak jako ze šikma, tak se s tím tak nějak učím pracovat. No. To je asi lepší, protože ty Cintiqy, oni jsou taky na šikma. Jo, oni mají nějaký to, nějaký stojánek takovej. No ano. Tak už jdu. Nějaký čáry.
toho našel si už nějakou referenci? Jo. Jo. Už jdu malovat. Těším na to, jak uděláš tu vodu. To bude celkem těžké. Cože? Se těším na to, jak budeš dělat tu vodu, že to bude celkem těžké. A to já vodu dělat nebudu. A když tak udělám jenom to, jenom tak jako nějak to zašmrdlám. Okay, tak schválně ukáž, co tam máš ty za tu referenci. Tady, a chci si tam domyslet stín. Aspoň to bude větší sranda. No a nezdílíš obrazovku asi ještě. Jo, nezdílím ještě? Ne. Aha. Jo, to došlo celkem pozdě. Už. No to se ta paní nějak má nějaký takový zakaboněný výraz, ne? No, tak proto jsem si vybral, má takový jo. Zajímavý výraz. Dobrý. Máme rytmus. Hlavně aspoň trošku chytit ty proporce, co? A zrovna teď by se hodila ta simulace toho bínu, jak asi tady tak vypadá ta fazole pro tu paní. A tady někde má ten hrudník. A tady má někde ten zbytek. Tady hrudník je takhle nějak, ne? Jo, ale jo. Zbytek takhle, ale nevím, jak se to... Teď jako to, jak se to jako dělá? Nevím, to je jedno. Ale to taky neumím.
Ten vrch si myslím, že bych tak jako typl, ale teďka nevím ten spodek, já totiž neumím tak nějak nakreslit to z zakroucení, že jo, protože ona je zakroucená, tady ten vrch je směrem k nám a ten spodek je směrem od nás, takže co já vím. Těžko říct. Nevím. Možná no, takhle, no. Tak ono to není zase tak potřebné, bych řekl. No možná je, ale tak když nějak napodobíš tu referenci, tak to není problém, myslím. No ono to je potřebný, když chceš se to naučit a pak to třeba malovat bez reference, nebo chceš dělat vlastní pózy, tak jako je to potřeba, abys to věděl, jak se to udělá. Počkej, já si myslím, že to dělám totiž blbě. Ty nemůžeš namalovat hned tu fazoli tak, jak je, ale musíš ji jakože namalovat jenom ten obrys. Jak? A tady No, ten bod. já bych řekl první jeden ovál, pak druhý, no. No, nevím, myslím si, že ne, ale nevím. No tak vidíš to, my jsme v tom, tak já to zkusím nějak. Metodou pokus omyl. A ta paní to má takhle, má ten vršek a tady se jakože jí to kroutí a já nevím, to je hrozný. Budu se muset podívat na toho proka, nebo jak on to tam vysvětloval. Ještě teda udělám největší prso. No jinak já nevím, myslím, že Lumis nebo nějací takovýhle to většinou spíš se snaží sestrojovat pomocí takových panáčků, ne? Těch manekýnů. Takových bloků, ne? No právě těch bloků. Takže to je trošku zase jiný přístup, jako to neříkám, že by mě to šlo líp, ale to mi dává trošku větší smysl než ty fazole. A ty jsi četl tu knížku toho Lumise, ty postavy? No, četl, jakože mám ji v PDF-ku, prolistoval jsem mu několikrát, něco jsem podle něho zkoušel, jakože kreslovat, ale jakože bych to nějak úplně detailně studoval, to ne. Chci od něho teďka jinou knížku. Myslím, nějaká ilustrace nebo něco takového. Aha. Už to mám skoro dočtené. Mně se tam líbila od něho ta knížka, myslím, že Fun with Pencils, nebo nějak tak se tomu, nebo Fun with Drawing se to jmenuje, jak on tam vlastně z těch kuliček sestavuje ty ksichtíky. No, že je to takový docela zábavný. A zároveň se tam učíš prostě, jak do toho zapojit i tu anatomii trošku a stylizaci, zjednodušení a tak. To, ty už to máš hotový, no tak to je hustý. No jasné. No, tak ty začal zrovna s barvičkama, že jo? Já tak v podstatě furt začínám.
se nebaví tam to s tou skicou dělat. Tak já si tady nadělám nějaký barvičky připravený a budu pak brát jenom ty barvičky, nebudu to tam šmrlat. Dost bylo šmrlání. No ale plno slavných malířů taky šmrlá. Jo. Ideálně. Třeba Saikra, jestli znáš. No. Taky šmrdla. Jo, jak šmrdla. Tak on tam první nahází barvy a prostě šmrdla. Jo. Takže to asi není moc špatné. Šmrdlat. Tak důležitý je ten výsledek, to nám jde především, jo. Ale. Takže záleží, jak se k němu dopracuješ, nebo jestli se k němu dopracuješ, tak jsem to myslel. Jak se k němu dopracuješ, to už je vedlejší asi, no. Dneska, v akrysi den jsem se bavil tam s jedním, když se mě ptal, jestli používám takový ty, jak se to jmenuje, masky vrstvy, nebo nějak tak. Jsem mu říkal, že ne, tak byl takový jako udivený, jak to. A říkal, no já nemaluju nic tak jako úplně složitýho, abych musel prostě si maskovat každou část té mé malůvky. No, já to taky nedělám. A já vlastně ani nevím skoro jak, takže. No, tak to asi to není jako nějak složitý, tak akorát prostě si vybereš tu část toho obrázku, označíš, flákneš to jako separátní vrstvu a dáš to jako masku, takže vlastně můžeš pak veškerý úpravy týkají jenom prostě té oblasti, no. Tak, počkej, co tu tady máme, tak. Mám půl lightvu, ten zase přijde až tak později, už to vidím. Jestli vůbec přijde. Co? Jestli vůbec přijde, to je později na něho teďka. No, to je pravda. Učí na maturitu, dostal za racha. Zabavili mu tablet. Tak když vlastně on má takový ten jeho obor. A on chodí na nějaký umělecký obor? Nevím, ale jak říkal minule, co si, že dělá tu diplomku nebo nějakou tu, no diplomku ne, nějakou tu práci na téma, nevím, té ilustrace nebo té knížky, nebo co tam říkal, tak bych typl, že to něco bude z toho oboru. Tady vaše židle, to je hrozný. Teďka, jak jsem byl v té IKEA, jak jsem říkal, tak jsem se tam díval, že bych si pořídil nějakou novou židli k kompu. Ty židle jsou tak drahý, to je úplně hrozný. Jsi tak zhruba. Třeba to by se mi líbila, jakože s opěrkou hlavy a s opěrkama na ruce a tak, tak to stála skoro 4 litry. To je hodně.
Počkej, ještě si tady dám nějakou ibekul modrou barvu na plavky. Nebudeme jí malovat nějaký černý. No. No a nějakou tu vodu tam asi budu muset udělat, člověče. Z toho to asi nepůjde. A ta voda je teda jako zelená. No ano. Co to je za barvu? Takovou barvu tady prostě nemám. To je skandál, schválně. No to je, že jo. To je žlutá, že v podstatě to má. No, to je zajímavý. To je taková úplně... No. No, ale to je pravda, protože tmavá žlutá je vlastně zelená. To si všiml. No, tak nic, paní, no. Bude se koupat hod v zelené žluté vodě. Čekaj, ale ještě tam bych to mohl na jinou vrstvu, že? Ať zas pak tady nefňukám. Ošklivá barva, to je takový žabinec jakýsi. No, tak stejně jsem si toho načmáral do té blbé vrstvy, to snad není možný. To dávám moc často. Tak nic, no, tak nebude prostě stát ve vodě, bude stát v betonu a bude. Nebo na nějakým písku, to by taky šlo. Bys mohl dát pláž tam. Lehce. Že? Bys tam mohl dát pláž místo té vody. Jo, jo, to právě se mě zrovna napadlo. Vykašlat se tam na to a moře udělat, když tak na pozadí. Tak to vypadá jak nějaká volejbalistka roku.
Co mi říká, že to dneska asi nedopadne dobře. Nevím, jestli se mi tady s tím chce trápit úplně.
Tam potíš. A nic, nic, nic. Vidím. Tak a nebudu to šmrtlat, budu se to snažit zjednodušovat. To říkám vždycky, že? Ale moje slečna už tady má obličej, tak trochu.
To je vidělo do nějakého divného okna. Co s tím? Co s tím? Jo, už, dobrý.
Vypadá docela hustě teda. Pak budu muset podívat na záznam, jak v tomu tak pěkně rychle došel. A ty vlasy používáš nějaký vlasový brush, nebo jak to děláš? Protože jsem našel takový dobrý brush, ti ukážu. On dělá takové krásné ostré hrany. Takže s tím se vyhrál. Tím velmi lehké. Ostré hraně, říkáš, jo. Máš taky dobré hodně. Akorát se mi zdálo možná, že ten to břicho je moc velké, jakože myslím dlouhé, ten trup. Když se podíváš na tu předlohu, tak tam je to jak kdyby menší vzdálenost. Jo, že to má moc, moc vysoko, jo. A? To je možný. No tak schválně, uděláme takový kouzelnický trik. Co to s paní udělá? No, tak jsem to nechtěl. To je lepší, myslím. Ještě teda. Až
se to tam vyniklo. Co to je? To máš No na takhle. ne. Jo. No tak počkej, tak takhle ne teda. Jinak ještě ale hlava víš, trošku se mi zdá, že máš nos nízko. No, to by bylo, aby jsme tady to trošku nevylepšili. Ještě by mě zajímalo, kdybych si tady chtěl pustit hudbu, tak jak to udělám, nebo jestli to vůbec bude slyšet, když to tady nějak... No, já mám sluchátka a mám normálně hudbu puštěnou. Potichu. Jo. Tak jak to tak jako zajistit? Tak jestli máš sluchátko, to je mě problém. No ne, ale abych měl tu hudbu, abych jako pouštěl Tak do musí. éteru. Tak to potom nevím. Protože jinak bych tady musel zpívat a to by se asi nelíbilo. No, mi tady akorát vrže židle. Jsem byl připravený vyrazit ven s vodovkama, ale bylo tam hnusně. No, dneska jsi nevybral asi zrovna nejlepší den na to. Co jsem to týden stínut? Jestli bude pěkně. No, ono bylo pěkně kdy? Předevčírem. Včera bylo pěkně. Včera ano, ale to jsem zrovna nemohl. No, to je smůla. Včera bylo nádherně. Tady koleno vypadá strašně děsivě tady na té fotce. Když se podíváš na originál. Ne. Kolena nejsou pěkná část těla teda asi. To máš asi pravdu. A to tam ještě není moje koleno, takže to je tak ještě dobrý. S těma vodovkama, to jsem zvědavý, jak se ti to zadaří. Já jsem tak nějak teďka chtěl zase začít trošku víc s těma akrylama. Taky nějak se k tomu nemůžu furt dostat. Mám slíbené půjčené to akrylo taky, že mi půjčí, a takže taky zkusím akrylem. Jak půjčí? Tak sestřenice půjčí. Jako toho barvy, nebo co ti půjčí? Akryl. Jakože akrylové barvy, tak. Jo. No. Já jsem zrovna dneska viděl nějaký takový docela vtipný video na YouTube. Tam nějaká paní ukazovala, jak se maluje chlupy akrylem.
a aspoň milionkrát, možná 2 milionkrát za tu dobu toho videa tam řekla, že prostě nejdůležitější je hlavně tím štětcem dělat ty tahy ve stejným směru, jak jsou ty chlupy. Takže jako jo, ok, chápu, ale když už to prostě fakt říká po milion ty první, tak si říkáš, ty vole, to snad jako už snad říkala, ne? Ty vole, co tady s těma prstama mám dělat? Jak to tam zašmrdláme? No a to mám ještě docela mizerný rozlišení, ten obrázek, takže to taky není žádná sláva. Ale pro naše dnešní účely si myslím, že to asi stačí. No a když máš akryl v tubě, tak on se nějak míchá s vodou, nebo ne? Ještě jednou, co? Co? No, když je akryl v tubě třeba, tak on se míchá s vodou, nebo ne? No, to záleží, co s ním chceš dělat. Jako většinou, jako jo. Aspoň trošku, aby ho naředil, záleží, jaký máš. Ale jako nemusíš ho míchat s vodou, můžeš si ho prostě jenom tak napatlat na paletě a můžeš ho prostě bez ředění s vodou. Ta voda se používá, říkám, buď to, aby byl jako řidší, aby změnil z konzistenci, anebo abys ho trošku no ani ne tak moc zesvětlil, jako spíš, já nevím, jak to říct, no dá se s ním, s tou vodou se dá trošku jakoby lazurovat, jo, že prostě je víc jako i průhlednější. A normálně můžeš vzít bílou a překryt tím černou, třeba akrylem, jo? Jo, můžeš, ale musíš mít bílou, která není, čekaj, jak ona se jmenuje. No prostě oni jsou tam dva druhý bílé, a jedna je jakoby spíš ta lazurovací a jedna je ta, teď si zrovna nespomínám na ten název, ale je to jako na krycí asi, asi je krycí. Jo. Jo. A jako, já nevím, třeba ty barvy, co máme, já, to jsou ty Kohinoor, i když teda jsou jakože, oni tvrdí, že jsou profi, nebo já nevím, tak stejně mně přijde, že ta konzistence není až tak úplně dobrá, jak by měla být, nebo jak bych čekal pro ty mistrovské barvy a když chceš malovat jako světlejší na tmavou, tak to není tak úplně jednoduchý. A právě taky vodovky, když jsem hledal, tak jsem našel Kohinoory, tvrdili, že je to jakože artist quality. No a pak jsem našel jiné vodovky, jakože z Anglie, ty, které se používají to. Víc a tam studentská verze byla o 300 dražší než ta artist verze Kohinoor. Hmm. Takže oni, to asi není moc dobré, jakože kvalitou ty Kohinoory. No já se taky myslím, že ten Kohinoor jenom tak jako spíš si na to hraje. A i ty tušky třeba Kohinoor, jako když se podíváš, tak oni sice jako vypadají super, kde si co si, ale ty si koupíš jako myslím, Fabren, co si. Tak jo. To je něco úplně jiného. To je úplně jiná liga. Jinde jsme. Jsou to jenom blbý tušky, jo, tak teď si vezmi ty barvy. No jinak to, tady v Brně je právě jako docela několikero tady těch obchodů s těma uměleckýma věcama. Viděl jsem, že některý mají umuton barvy, což jsou sice možná taky český. Jo, to znám, to jsou české barvy, ano. Ale dělají jako fakt asi na té profi
té profi kvalitě, nebo aspoň teda to No. tvrdí a co jsem viděl, tak mi přišlo, že by mohly být jako lepší. No rozhodně lepší než kovinorky jsou, ale když jsem hledal jakože vodovky, tak oni taky dělají vodové barvy. No a oni jsou mnohem levnější než konkurence, takže asi taky nebudu. Jo. No, ale jako to, některé ty barvy jsou fakt drahý úplně pekelně, třeba takový ty, co jsou úplně nejznámější, ty Winston a co si, Jo, tak třeba ty heavy body, tak jako to prostě má malá tubička, stojí prostě 2 kila a to ještě záleží, jaký pigment v tom je, tak to je úplně prostě fakt psycho. jo. Myslel s tím nějak ten Winsor Newton, nebo nějak tak, ne? Jo, něco takového. No tak pod nich mám vodovky, ale s tou verzi. A jako mě se to zdá výborné, jako si to je dost. A No, a tak já jsem to. Třeba moje úplně první začátky s těma akrylama byly, že jsem maloval s takovou tou sadou, co se dá koupit v Hornbachu za 90 korun. Tam vlastně máš skoro všechny ty hlavní barvy. Jsou to takové ty malinký tubičky. Ale ono i tak vlastně, ono, ta barva v tom je taková strašně, nevím, jak to říct, taková ne hustá, ale sytá, že prostě na to, když nemaluješ jako na nějaký hrbolatý povrch, jako třeba plátno, a já jsem maloval hlavně na dřevo nebo solid, hladký, tak ta spotřeba té barvy je úplně malinkatinka, jako to ti vydrží strašně dlouho. ty jsi zkusil lid kupoval nějaký umělecký nebo normálně prostě někde sebral. No, když už jsem byl v tom Hornbachu, tak jsem si tam nechal říznout prostě několika solitů. Takže žádný umělecký, normální prostě solid. No to je asi levnější než plátno, ne? Ten solid je dokonce levnější než papír. Blbý je, že je potřeba ten solid našepsovat, takže jako dát tomu základ, protože ono jinak je to hodně, hodně savý, takže zvlášť pro ten akryl je to blbý, protože jakmile to jenom prostě flákneš na ten solid, tak už to hned zaschne a už s tím nic nenaděláš, takže lepší je to našepsovat nebo naprimovat prostě nějakou barvou nebo možná tím šepsem a to je pak mnohem lepší a na to se pak dá dělat, co chceš. No, já jsem právě teďka poslední době maloval několik věcí na plátno a to mně přišlo, že to plátno úplně nechutně žere tu barvu, protože tím, že jak ono je hrubý, i když to plátno je taky našepsovaný, tak pořád je prostě ten povrch takový jako hrubší a tím vlastně potřebuješ té barvy fakt mnohem víc.
Schválně, abych mohl zkusit pustit nějakou hudbu. Nebo mě by právě zajímalo, jak bych dostal do vysílání něco. Víš, to tady mám někde tu paní, jak malovala toho tygra. Slyšíš, jak povídá? Ne, neslyším. Ne, nepřenáší se zvuk? No, to je hrozný. No, tak prostě tady v tom videu ukazuje, jak se maluje akrylama pupatý tygra. Myslím, že tam má i nějaký návody na vodovky, jsem viděl. Takže pokud by tě to zajímalo, tak ti můžu poslat odkaz. Kam bych chtěl, tak poslal asi tady. Tak. Co? Připadá pěkně. Hlavně ta noha, to zůstal perfektně ze stínování. No tu nohu zrovna jsem si říkal, že jako trošku jako udělám jako studii. Takže s tou nohou jsem si trošku jako pohrál víc, no. A teda musím říct, že ta, možná jsem si nevybral úplně jako nejlepší nějakou referenci. A jako není úplně přesně to, co jsem asi dneska chtěl dělat, ale co už. To už přece to nevzdám, že? Akorát teda ta její zadní noha, tam mně přijde nějaká taková divná. To lítko má takový jaksi divně vytvarovaný. Nevím. Nevím, tady když tak udělám trst trávy, jak to tady roste a bude. Nějaký super cool trávový braš. Tak. A je to hotové, vyřízené. Thank you.
No, myslím si, že to, že ještě pořád má moc dlouhý břicho. Nebo se ještě trošku zkrátit. Teda ty jedeš? Ty právě fotka už. Fakt, to se Jo. nějak nedá. Okay, jak to tak udělat? A tak nemusíme být otrokem reference, že? Můžeme si to udělat. Prostě paní bude mít takovýhle břicho, prostě a basta. Tak.
No, ona to vypadá jako fotka, možná takhle, když je to oddálený, ale zblízka teda rozhodně ne. No, když se podíváš takhle z dálky, tak to jako vypadá jako nějaká slečna v plavkách možná, ale když se to jako přiblížíš, tak už ne. To je právě, že ono, když to vypadá z dálky jako fotka, to znamená, že to máš správně ty stíny a takové barvy a tak.
A mně už se nechce. Thank you.
tady tam funguje notate. Teď přemýšlím, jestli to má být věž nebo raketa do vesmíru. No, já jsem chtěl, aby to byl stylus, ale... Jo, tak. Tak jsem sorry. No, tak myslím, že asi radši nic. Chtěl to napsat vakuum, ale asi ne. Ale dobře, kdyby se s tím vyhrál víc, tak to bude vypadat. Dobře. No, ale ten písek stejně tam vypadá hrozně.
No. Tak, abych to tak viděl nějak. Jak je to velký? No, je to prťavoučky, tak to je OK. To je v podstatě 100%, tak to vypadá tak akorát. Snad mi ta paní odpustí, nebo ta slečna, že jsem tady takhle namaloval. Tak ukaž to, co tam máš. No, dobrý, akorát si myslím, že škoda, že jsi tam neudělal pod tím i ten svetr, protože ten mohl tomu trošku dodat víc té modré, víc to jako vyvážit, že jo, ty barvy máš takový teplý a ten svetr je do modré, že to mohlo být trošku víc, tomu dodat na kontrastu, možná, nevím. Ano, pozadí modré. No, nebo pozadí modrý, no, ale ten svetr by možná stačil. Jo. No jinak, jako mě se líbí ty vlasy, no, jak to máš. Ještě teda jsem si tak všiml, a na té pravé straně ona tam nemá takový stín u těch vlasů na čele, ani na těle, na tváři. A právě já jsem si řekl, že světlo půjde někde starým. Tady, takže tak nějak jsem si to změnil. Jo, takhle. No, ono možná, že tam doopravdy jako, že jde z té strany. Spíš asi ty vlasy má tak, že vlastně jim překrývají ten stín, jestli mi rozumíš. Ne. Nerozumíš, no. Že to světlo jde tam, bo tam a zhruba jak jsi ukazoval, akorát, že ty vlasy na té pravé straně
jsou prostě víc svěšený tak, že vlastně ten stín není vidět, který působí. Jo, že jakože překrývají jak kdyby stínem celou tu tvář, ne? Jo. Jo. A je to možné. Protože takhle, jak jsi to teďka namaloval ty, tak tam vlastně máš ten stín vidět jako z obou stran, že jo? Jak zleva, tak zprava. Jo. Tak jak ho mám teďka, tak ten stín půjde jakože nějak tak, co jakože zepředu víc. Co světlo teda. Asi jsem zapomněl, ty jo. To zase tak nevadí úplně. Se dívám ještě, jak tam má pod tím nosem takovej zeleno-oranžový flek. To jsi tam udělal schválně, nebo to tam vzniklo? To? No. Zelenou jsem to schválně. Jo. Tam je zelená a vedle hned je oranžový flek. No, možná to není úplně nejlepší, ale že prý se má dávat zelená tady končím a tady. Ale ne zas tak moc, jako, to jsem přehnal. No určitě ne, tak saturovaná. No, končím, myslím, že jo, zelená a modrá. Ale ta zelená spíš a modrá. Ne, zelená k očím a modrá na pusu, na bradu a tak. A tak to záleží taky, v jakém prostředí je. Takže to není pravidlo. Jo, to tak určitě jo, ale myslím si, že to, že tam je nějaký, počkej, jak to je, žlutá na čelo, nebo zlatá na čelo a červená na střed tváře a modrá na spodek. Tak jo. Je to možné. A právě, že tady, když mám tu barvu už tak světlou, tak už nemůžu dát odblesk v podstatě, protože to by bylo bílé úplně. No, a to je chyba. Ale tak ještě bys mohl udělat to, že bys vzal, jak se to jmenuje, vyvážení, ne barev, ale počkej, úrovně, levels, a tam bys jakoby to celý pošoupil třeba trošku víc do tmava, sloučil to a pak už můžeš vesele používat světlejší. A tak tam je ještě jakože místo, to není úplně bílá. Ale viděl jsem fotografie, kde to je, tak to světla. Ty pásky. No tak, že jo, to záleží, jak tu fotku uděláš, když to máš jakoby trochu přepálený, jak se říká, tak ti vznikne prostě bílej obličej celý, že jo, máš tam větší prostě plochy toho odrazu, nebo té bílé, to je přesvětlený. No, když se třeba podíváš, že já tady mám tu slečnu, tak ta je vlastně taky má na obličeji několik jakoby těch. Taky nemá prostě jenom jeden takový odlesk, ale má vlastně tady celý nos bílej, tady má celou tu lícní kost, čelo tady má taky docela velký flek. No, možná, že to není úplně ideální tady ukázka, ale jo, takhle to dopadá, když prostě máš to přesvícený. A to bývá většinou fotografie. No, tak je, jako jo, ale nevím, jestli je to zrovna ten to, co tam chceš ty. No, to nechci právě. No. Se snažím hledat jakože fotky za denního světla, ale to je těžké najít, protože fotografové tak nefotí. Protože se jim nelíbí ty ostré stíny, které že prej zhnusují tu tvář nebo co takového. Škoda, ale. No, zvlášť u ženských, oni to většinou retušujou, takže to potom vypadá tak rozplyzlé a nejde to úplně jednoduše poznat z toho ta forma. A tak máš aj borce, kteří prostě se snaží fotit trošku jako víc umělecký portréty a ti právě používají nějaký budový světla
a takovéhle věci, no. Jo. No jinak to právě já jsem přišel na to, že nejlepší je, když máš nějaký film a máš tam prostě venkovní scénu, tak tam se dá jí dost často jako odchytit, jo? Že prostě máš tam osvícení venku, tak pokud to není nějak reflektorama nějak přesvícený, tak tam se dají docela pěkně dělat screenshoty s pěkně řezanýma rysama. To jsem taky používal. A to jsou i stránky, kde oni to zachycují. Jo. Třeba je i od Walking Dead 1 nebo Game of Thrones, tam mají taky. No, jinak máme teda už po půl jedenácté, takže bychom to mohli aj pomalu zabalit. Co říkáš? A řekl bych, že máš úplně jasný zvuk. Jo, ano. Já zase mluvím to. Můžem to skončit, klidně. Jo. Stejně, nechápu, co se stalo. A, už nic dobré, pohoda. Co se tak dívám tady na ten tvůj obrázek, tak možná co bych trošku poradil, tak no ty nevidíš mou myšku, no tak čekej, víš co, schválně zkusím, čekej momentík, to tady, ne, tak nic, no hele, jak tady vlastně má tady tu, jestli to vidíš, jak ukazuju tady Jo. tu hranu, No. tak sakra. Ježiš. No, jak tady má prostě tu hranu, tak třeba zrovna teďka na tom screenshotu to vypadá jako líp, ale teď jak jsem viděl, jak to tam máš, teď ten aktuální stav, takže je taková dost, no možná ne, možná je to stejný, ale že to možná jako moc ostrá ta hrana a spíš bych tam čekal jakoby takovou tu měkkou, jo, že se to jako ztrácí ve stínu, to čelo, že jo, protože to nemá asi hranatý. To je pravda asi. Jo, takže buď toto překrýt jako vlasama, anebo to nechat jako tak spíš volně vyzmizet. Fisk. No, tak něco prostě, jo. Běž to No ale... třeba naopak tady tu bradu, si myslím, že třeba jako tak úplně ta špička té brady by klidně mohla být relativně ostrá, jo. Jako ne úplně celá ta brada, ale prostě ta špička, že jo, co tam jako trčí ven a ještě na ní vlastně tam nějaký odlesk nebo svítí na toto světlo. Jinak mi se to z dálky až tak moc nelíbí, ale když to přiblížím, tak je to celkem pěkné, nevím proč. Je to většinou naopak. No a ještě teda, když tady jsem u té kritiky nebo toho, tak vlastně jak máš tady, jestli vidíš, jak ukazuju, a tam je teď ta šipka, ale jak by ta tvář, jak přechází vlastně z nosu na tvář a na tu lícní kost, tak ty tam máš takovou šmouhu, jak kdyby, tak možná taky to ještě trošku jako prostě pročmrknout, udělat to jako, že jo, že prostě ten přechod z nosu na tvář, protože teďka je to tam hodně takový Ona ta rozmělený. trošku dolina je, ale ne tak výrazná asi. Jo.
No to tomu jako, no takhle jsem to nemyslel, jenom to zahladit. Myslel jsem to spíš jako vyloženě protáhnout to prostě tak jako od nosu až na tu tvář. Tam to někdy jako potom pomáhá, vypadá to dost. Tady. O, to je jiná vrstva. No, to je jedno. A vrstvy to nás jednou zabije. Smysl opravdu často, protože já to prostě jsem někdy dal na špatnou vrstvu. Tady to je svíně. No, jinak jako si myslím, že pěkný, že si budeš ještě na tom potom třeba dodělávat nějaký ty detaily nebo tak, tak by to mohlo být docela super obrázek. Jako se mi líbí právě to, že to má takovou atmosféru, že vlastně máš tu barvu těch vlasů tak nějak i na tom pozadí a okolí, že je to takový pěkně sladěný. Začal tak do červena, hlavně. No. Na fóru dalo to. Obrázky z posledních 2 týdnů, nebo tak, už to tam je hodně. A jinak občas, když tady maluju nějaké portréty, tak zkouším tak jako, že třeba do těch vlasů šoupnu nějakou jinou barvu, jako třeba fialovou nebo nějakou takovou. A ono se to tam potom, no někdy to tam nesedí, ale někdy se jako zadaří, že prostě to udělá takový pěkný efekt, jo, jako třeba klidně zelenou nebo tak. Prostě aby to nebyla jenom taková jednobarevná masa, jo, červená nebo žlutá nebo taková. No, pak jako se s tím dají udělat všelijaký takovýhle věci, no. Mně právě vždycky přišlo, že ty moje obrázky jsou takový strašně barevně chudý, protože když vlastně začínáš s tou nějakou paletou a pak se vlastně jí držíš, tak tam máš pořád ty stejné barvy, tak jsem se vždycky snažil vymýšlet způsoby, jak tam nacpat ještě nějaký barvy úplně odjinud. No a znám umělce, kteří si, než začnou obrázek, si vezmou nějakou fotku nebo svůj starší výtvor a prostě tam plácnou, jak kdyby. Nějak to roztáhnou a dají tam víc, takže je tam plno barev. No, jo. Tak Ale jo. to mně přijde moc náhodné. No a ještě teda nevím, jestli používáš takovou tu funkci, myslím, že se to jmenuje vyvážení barev. A tak jenom občas. Jenom občas mně přijde, že i třeba i na ty portréty, že se s tím prostě to je takový jako v podstatě jeden z těch posledních nebo předposledních kroků a dá se s tím jako to ještě doladit, že to pak dostane úplně jiný nádech a můžeš tam nastavit třeba ty stíny třeba víc studený a světla víc teplý třeba do žlutá nebo do červená a celý to potom jakoby víc ještě prokoukne. Jo, že už se mi kolikrát stalo, že obrázek, který mně přišel takový ne úplně zajímavý a pak jsem jenom trošku poladil tady tohle, tak najednou to vypadá úplně jinak. To jako doporučuju. Tady teď. Tady musím. Musel jsi toto, ne? Ne, to jsem nemyslel. Aha. Čekej, když to tam hodíš, ukaž to, co tam je v angličtině. Color balance, asi bych to typl. Jo, tohle, tady si vlastně můžeš nastavit. Jo, a tam máš překlikávátko, tone, tady to jsou midtony, pak tam máš určitě highlights, nebo já nevím, jak se tam. Když klikneš na to rozbalovací meníčko, nebo ten čudlík, jsi tam? No, tak asi nic.
Aha, takže Michal mi píše, že mu to spadlo a jestli se má ještě připojit. No, tak já bych řekl, že to asi skončíme. Takže končíme. Halo? Už jsi tu, jo. Jsi tady? No, tak já jsem jako psal, že to asi skončíme dneska. Dobrý, no každopádně to, jak jsi to tam měl, tak to je přesně ono. No, tak to pak Dva můžu. tady si dá stíny a jo, chápu. Jo, máš tam střední tóny, stíny a světla, můžeš si poladit prostě, jaký chceš barvičky doplnit. No, třeba i tady ten obrázek, který mám s tou, tady tou slečnou, co jsem teďka maloval, tak já jsem zvolil takovou docela vybludnou paletu, prostě takový spíš do šeda. A na konci, když jsem poladil, tak jí to dalo prostě takový trošku do růžového masíčka nádech. Jo, takže to vypadá možná trošku jinak. Snad líp. Dobrý, tak jo, tak asi jdem spát teda. Jdem spát, no. I když já ještě ne. Mám Ne? prázdniny, takže jo. A jo, ty máš prázdninu, ty se máš. Tak jo, tak asi zdarno. Tak jo, tak čau.